Dobrý den, přátelé, já vás vítám u dalšího bloku. Tady na Rejvízu vidíte vyřezávané židle. Těch židlí bylo původně 200, do dnešních dnů se jich zachovalo asi 20, že každý ze stamgastů, kteří tady byli víc jak 10krát, měl vlastní židli se svým portrétem. Když se podíváte, jak to vlastně vypadá, vypadá to hodně zajímavě, jo? A je to taková tady místní památka, jo? Tak se podívejte pořádně, je to takový hodně action. Tak lidi, mějte se, ač.